Tohle je knížka, která mluví hodně o Singapurčanech, nejenom jako... Ježíš, Singapur, já miluji Singapur. Byla jsi tam? Ne, ještě ne. No, tak to přijde. Vítám vás u dalšího čtení Tě mění. Jak vidíte, dneska ve vietnamské kavárně s Chang. A o čem se budeme povídat? No, samozřejmě o knihách. Dotu Chang je blogerka a happiness manažerka. Narodila se sice ve Vietnamu, ale od svých 5 let žije v České republice. Od roku 2015 píše svůj blog asiatka.cz, ve kterém píše o soužití české a vietnamské komunity. V tomtéž roce byl její blog nominován na Křišťálovou lupu i cenu Magnesia Litera a Dotu Chang získala i novinářskou křepelku. Ráda tancuje a jí vietnamskou polévku pho. A protože mezi její lásky patří i knihy, nemohla chybět ani ve čtení Tě mění. Chang, řekni mi, jaký máš vztah ke čtení a ke knihám vůbec? Já miluju text. To jsem si všimla. Miluju text. Protože se živím psaním, tak musím někde i sbírat inspiraci. Musím se někde učit. A knížky jsou levný, efektivní, nenáročný způsob, jak se vzdělávat, obohacovat se. A je to doživotní láska. Pokud chceš, tak si ten čas najdeš a jsou to... krátké úseky během dne. Já proto mám hrozně ráda přejíždění MHDčkem, čekání ve frontě, miluju. To je přesně ten čas, kdy je knížka čas. Jo, takže je, pro mě je to efektivní využití toho času, který pro spoustu lidí je neefektivní. Kdy tě ty knihy začaly bavit? Bylo to od malička? Jo, bylo to od malička a já jsem a za to budu navždycky jako našim vděčná, protože mě pravidelně k Vánocům dávali set knížek, ať už to byly pohádky, básničky a potom, to si pamatuju, bylo to nějak před, dejme tomu, necelými 10 lety, tak mi taťka koupil 4 knížky Harryho Pottera, které v té době vyšly a já jsem je skroustala během vánočního týdne. Jakože, naprosto chápu. Jo, hnedka četla jsem do 3 do rána a to byly ty důležitý úseky v životě, kdy se mi vytvořil vztah k knížkám. Ty jsi dneska přinesla 3 knížky. Jo, jo, jo. Co to je za knihy? Jsou to všechny knihy, které tě nějakým způsobem zasáhly nebo ovlivnily? No, je to soubor několika knížek. Knížka Hrdý budžet, to je knížka, která mě ve mně nechala největší jako dojem. Z toho, protože je strašně vtipná. A zároveň je propojená s českou historií a hlavně ten dojem ve mně zanechala Bára Hrzánová, že jo, v divadelním představení. Takže na to mám jako super vzpomínky. Tak a druhou knížku, to všichni určitě známe, 4 dohody, ta mě nejvíc změnila, nebo mi nejvíc pomohla v nějakém jako světu. Otevřít oči, světu z názoru. My jsme se o tom zrovna bavili tady s kameramanem Davidem a říkali jsme si, že to je přesně ten typ knížky, kdy ten spisovatel vezme něco, co všichni v sobě nějakým způsobem máme a třeba neotevřené, jenom to tam někde máme pod několika vrstvami a krásně to přepíše do jednoduchých slov, do poutavého čtení s tím, že to může spoustě lidem právě tu cestu k sobě jako otevřít. A poslední knížka je ta, kterou momentálně čtu, protože občas se podaří si přečíst i cizojazyčnou literaturu. Aha. Snažila jsem se číst v němčině, ale to mi úplně jako nejhůř, takže čtu teďka v angličtině Crazy Rich Asians, což je právě newyorský bestseller, oceněný díky tomu, že se natočil film, taková jako romantická komedie. Je to poprvé v hollywoodské historii, kdy se natočil film čistě s americkým nebo asijsko-americkými herci. Takže je tam taková jakási kulturní propojenost pro mě, takže teďka Crazy Rich Asian. No a ještě mi prozrad, proč bys lidem doporučila, aby četli? Je, to se přece nemusí ani doporučovat, že jo? To je... Co pro tebe třeba znamená to čtení? Jo, pro mě to čtení znamená
svým způsobem dívat se do hlavy někomu jinému, ale v tom jako hezkém, protože spousta lidí má skvělý vyprávěcí talent a v hlavách nebo v hlavě toho člověka se můžou tam probíhat miliony prostě příběhů, a když to někdo umí hezky a čtivě přenést do slov, tak to je i svým způsobem jako pochopení druhých, a nahlédnutí nejenom do nich, ale i do nějakého jako třeba fantasy světa. Pro mě je to čtení hodně, já to mám spojený i s tím, že právě s textem pracuju, takže 100% je to i pro mě nějaké vzdělávání. Asi to jako řekne každý, jo, že svým způsobem jako sedíš na místě a cestuješ.